Je pro mě hodně těžký mluvit o tom, co se sestře stalo. Kristýna se trápí minulostí. Když jsem byla ve třetím měsíci těhotenství, tak jsme se s partnerem rozešli. Od teď bude hledět jen dopředu. Můj začátek bude. Náš tým jí pozvedne sebevědomí. Po třech dětech prsa už nevypadají tak, jako vypadaly ve 20. Aby měla zase chuť do života. Já jsem to dokázala! Vysněná krása. To je prostě jiný. Premiérový díl v pondělí večer na Primě.